Jsem avatarem Pavla Makovského, zakladatele Edu Effective Business School a Lix University a právě v Edu Effective využíváme naše znalosti a zkušenosti s online vzděláváním dospělých, které jsme získali za více než 20 let. Jsem velmi rád, že programy Edu Effective jsou dospělými studenty vyhledávány, o čem svědčí, že máme přes 5000 studentů ze 109 zemí světa. A nejen, že jsou vyhledávané, ale hlavně přínosné. To víme na základě například výzkumu mezi nimi. Link na výsledky výzkumu pro ty, které to zajímá, bude na konci webináře. A jak dlouho trvalo připravit toto video? Toto video bylo vytvořeno přes nástroj umělé inteligence Synthesia za 5 minut. Dobrý den, dámy a pánové, a vítám vás jako skutečný Pavel Makovský. Já jsem osobně velkým fanouškem využívání nástrojů na bázi umělé inteligence, a to ještě před chatem GPT a dalšími nástroji, které se hrozně rychle rozvíjí, zvláště v poslední době. Na úvod bych chtěl říct, že budu ukazovat a mluvit o nástrojích, které využívám, nebo jsem je zkoušel, experimentoval s nimi, což doporučuji každého. A také to, že nejsme podporováni, sponzorováni a podobně žádným z dodavatelů nebo výrobců těchto nástrojů, takže o nich můžu mluvit tak, jak si myslím a jaké zkušenosti s nimi máme a jak nám pomáhají nebo nepomáhají. Pro všechny z vás, které fascinuje téma umělé inteligence, projektového řízení a podobně, tak můžu doporučit jeden z našich programů, který se věnuje právě umělé inteligenci, deep learningu, machine learningu a podobně, kde se můžete rozvíjet mnohem více detailů do mnohem větší podrobnosti. A to na základě mikrolearningu, to znamená 15-minutových denních lekcí, které vám umožní využívat i hned znalosti a získané dovednosti v praktickém životě. A hlavně si vybudujete návyk na sobě pracovat a rozvíjet se a skloubit práci, rodinu, koníčky. Samozřejmě pro ty z vás, kteří jsou z oblasti projektového řízení a nebo se v něm chtějí pohybovat, můžu doporučit i například specializaci MBA v projektovém řízení, kde se naučíte všechno o řízení projektů, o různých metodách, Agile, Six Sigma, ale také o digitální transformaci, change managementu a podobně. Budu moc rád, pokud využijete chat, který někteří z vás už použili, a budete se ptát, v průběhu webináře se dostaneme právě k otázkám, a je to jednoduché, můžete si to vyzkoušet tak, že můžete napsat, odkud jste, na jaké třeba jste pozici, co od tohoto webináře očekáváte a podobně. Z tohoto webináře budeme dělat i záznam, právě proto, abyste se k němu mohli vrátit, abyste se mohli podívat i na ty různé nástroje umělé inteligence, které můžete využívat a experimentovat s nimi. Zdravím do Hradce Králové. Webinář bude trvat přibližně hoďku a bude záležet i na vás samozřejmě a na vašich otázkách. O čem dnešní webinář bude? A bude o tom, jak umělá inteligence změní práce a práci v projektovém řízení. A nejenom v projektovém řízení, výborně se to dá i použít v rámci například řízení týmů a tak dále. Budeme se věnovat příkladům nástrojů umělé inteligence právě pro projektové řízení nebo řízení týmu. A samozřejmě odpovědím na vaše otázky a na závěr máme pro vás připravený bonus odměnu za to, že se tohoto webináře účastníte. A za to vám moc děkuju. Abyste ale nejenom poslouchali, ale mohli se i aktivně zapojit, a připravili jsme pro vás několik anket. Nejdřív uděláme první, velmi jednoduchou, a to je, jakou
máte zkušenost s nástroji umělé inteligence. Můžete hlasovat v této anketě, řekl bych, na rozjezd. Dívám se, že se hodně zapojujete, to je skvělý. Mám z toho velkou radost. Hlasování je velmi, velmi jednoduché. Počkáme ještě 5 vteřin, než ho ukončíme, abychom se podívali. A 3, 2, 1 teď, takže ukončíme hlasování. BART je skvělý. BART je výborný nástroj. Pane Noskoviči, na ten se taky dívám a určitě v nějakém dalším webináři, pokud bude zájem, se k němu můžeme mnohem víc podívat. A jaké jsou výsledky? 53% již některé nástroje zkusila, a což je úžasný a svědčí to o velkým zájmu. 18% chce začít s nástroji umělé inteligence pracovat nebo experimentovat s nima, což je taky paráda. Aktivně je využívá a experimentuje s nimi 14% z vás. A jsem moc rád, že se nikdo nástrojů umělé inteligence nebojí. To je úplně skvělý. Tak, vrátíme se k obsahu. Takže po anketě, jakou máte zkušenost? Taková anketa, řekl bych, na rozhýbání. A podíváme se ještě na jednu anketu, která už se víc týká našeho tématu. A to je anketa, jakého procenta z vašeho pohledu současných postupů při řízení projektů a v rámci projektové kanceláře si myslíte, že bude ovlivněno nástroji umělé inteligence. Nemluvím o tom, že se to týká věcí, jako je samoředitelná auta, jo? roboty v továrnách a podobně. Zkrátka o tom, z té běžné práce projektového manažera, případně šéfa nějakého týmu projektového, neprojektového a podobně. Ty možnosti, které jsou, tak jsou jednoduché. 20 až 100%, co si schválně jak z vašeho pohledu si myslíte, že by mohlo toto být, jak by mohly nástroje umělé inteligence ovlivnit právě tuto práci. A mezi tím, jasně, nejenom BART občas kecá, jak tady píšete v chatu, ale i ostatní nástroje. My se budeme chvilku bavit o chatu GPT, ale protože to je takový vlastně mainstream v současné době a obrovský popularizátor umělé inteligence. A je potřeba u toho přemýšlet, je potřeba kontrolovat a ověřovat ty výsledky, protože zvlášť moje zkušenost s chatem GPT je taková, že ten kecá, jako když neví odpověď, tak si ji vymyslí. A vymyslí si ji ale tak, že vypadá strašně hezky a strašně věrohodně. Takže je potřeba ověřovat. A dáme posledních 5 vteřin, hlasovalo přibližně 70% z vás, kteří se účastníte, takže děkuju. Takže 5, 4, 3, 2, poslední možnost kliku, teď konec. Tak, doufám, že vidíte výsledky. Hlasovalo 75% z vás, 76% z vás. A nejvíc z vás, 27%, si myslí, že z 60%
ovlivní umělá inteligenci práci projektového manažera, následuje 80%, 40%, 20%, 100%. Doufám, že vidíte výsledky. Skvělý. Tak, takže tady se můžeme podívat na výsledky a porovnáme je s tím, co si v roce už 2019 myslela společnost Gartner Incorporation, která tvrdila v roce 2019 na summitu, musím najít ten název, Gartner Program and Portfolio Management v červnu 2019. To znamená, ještě před uvedením chatu GPT a tím obrovským rozmachem, tak z jejich pohledu a jejich předpoklad je, že do roku 2030 to bude 80% dnešních úkolů v oblasti řízení projektů, protože převezme umělá inteligence. Hlavně sběr dat, sledování, vyhodnocování, reporting a podobně. A podle Daniela Stenga, viceprezidenta výzkumu společnosti Gartner, umělá inteligence způsobí revoluci v tom, jak vedoucí pracovníci v oblasti řízení projektu a portfolia budou využívat technologie podpoře svých cílů. A to bylo v roce 2019. Podle toho, co teďka se děje na trhu a ve světě umělé inteligence a podobně, tak si myslím, že je velmi reálné, že to bude mnohem dříve. A podle musím najít ten správný. Například podle Harvard Business Review zavedení umělé inteligence do řízení projektů zlepší a zlepšuje už nyní výsledky projektu o 60%. Například Standfish Management uvádí, že porovnával data z mnoha stovek a tisíců projektů a je pouze 35% projektů ročně zcela naplní očekávání, které od těch projektů bylo. A bez dodatečných vícenákladů, zdržení, zásadních změn a podobně. Což už jsou velmi, velmi vysoké čísla. A jak teda může změnit a pravděpodobně změní umělá inteligence práci v projektovém řízení? Chtěl bych se zmínit o 5 hlavních oblastech a budu rád, když k tomu budete psát vaše postřehy, vaše komentáře, názory, jestli s tím souhlasíte, nesouhlasíte, jakou s tím máte zkušenost. A protože umělá inteligence významně změní nejenom samozřejmě oblast projektového řízení. A pokud bych použil klasika českého Járu Cimrmana, tak o tom můžeme vést spory, můžeme s tím nesouhlasit, ale to je taky asi tak všechno, co s tím můžeme dělat. A je to nová, novější realita. Samozřejmě mnoho nástrojů už existuje, jsou různé rozšíření do Microsoft Project Managementu s umělou inteligencí a podobně, ale díky přístupu, že mnoho zdrojů k umělé inteligenci jsou otevřený přístupy, budují se nad tím aplikace a podobně, tak ten vývoj je překotný, dynamický. Samozřejmě budeme řešit, ne na tomhle webináři, protože to by bylo nadéle, a etické problémy s umělou inteligencí, právní problémy a tak dál, které určitě už nyní se řeší a diskutuje se o nich, ale to řešení většinou má předstih před těmito věcmi. To znamená, těch 5 hlavních oblastí jste si mohli přečíst. Když vemu tu první, lepší výběr a stanovení priorit, tak umělá inteligence nám může pomoci a už nyní pomáhá s rychlejší identifikací. Michale, spíše se zamýšlím, jakým způsobem může dnes AI pomáhat lépe stanovat priority, jestli tím, že poskytne výsledky, vytvoří statistiku nebo sama nahrne další priority. Já se potom k tomu dál budu dostávat. A
Je to jak to, tak to. Je mnoho nástrojů, který už dneska dokážou analyzovat data, nějaký se podíváme. Další nástroje, které přicházejí, tak umí nejenom navrhovat projektové plány, ale umí je kontrolovat, umí dělat milestony, umí upozorňovat na možná rizika toho projektu. A to už toho běžícího na základě dat, který má, tak na základě externích dat. To znamená, a nevím, teď mě napadá příklad, včera jsem si objednával jídlo, už jsem zapomněl, jak se teď nově jmenuje, dáme jídlo, a umělá inteligence může pomoci tím, že řekne, hele, pozor, něco se na trhu děje, protože výběr, nevím, DPH je o 30% nižší, znamená to, že lidé začínají víc šetřit v nějakých segmentech. Pro tebe, milé fudera, dáme jídlo, já už to jedno, to může znamenat riziko toho, že ti v nějakém horizontu můžou poklesávat příjmy, pokud toto bude pokračovat. To znamená, ta umělá inteligence to umí skloubit. Jak vaše data, tak externí data. A samozřejmě výběr projektů, které mají vyšší šanci na úspěch v rámci společnosti, organizace, když poskytnete data, ono vám to dokáže vyhodnotit a říct, tohle má větší přínos z nějakého pohledu, na který se jí zeptáte. A samozřejmě důležitý je i odstranění lidského zkreslení z rozhodování. To je takové to nejenom v projektovém řízení, ale úplně všude. Já si myslím, já mám zkušenost, že to bude takhle a takhle to bude fungovat, protože si to myslím já. A toto s umělou inteligencí je mnohem více na základě dat, informací a tak dále. A například, když jsme se dotkli toho, jak umělá inteligence nám může pomoci třeba analyzovat data, výzkumy nebo další soubory, tak já vám to ukážu na jednom příkladu, který jsem si pro vás připravil. Je to software, který se jmenuje Ask Your PDF. Pokud ho někdo znáte, je to velmi jednoduché. Na stránce askyourpdf.com buď můžete mít účet, ale ani nemusíte. Nahrajete velmi jednoduše dokument, se kterým chcete pracovat. Já jsem si tam nahrál jeden výzkum mezi absolventy Edu Effective, ale nemusíte to dělat v tom souboru, můžete už to dělat na hlavní stránce. Protože pracuju rád s chatem GPT, tak ten má plugin právě od Ask Your PDF, takže se přepnu do chatu GPT. Vybral jsem si právě ten plugin Ask Your PDF a řekl jsem si prompt, prosím srovnej všechny otázky podle nejlepšího hodnocení v dokumentu a dal jsem tam dokument ID, který jsem si nakopíroval právě z Ask Your PDF. To je tady to číslo. Je to velmi jednoduché, když jsem to zvládnul já, tak to musí zvládnout každý. Odklepnu ChatGPT nyní pracuje jenom s tímto dokumentem. Nebere žádné další externí zdroje. Nebere nic jiného, než to, co jsem mu poskytnul. To znamená, omezil jsem to, aby jel celým světem internetu. A mezi tím mi tady ukazuje výsledky srovnané z, nevím, 28, 30 stránkového dokumentu. Já jsem to testoval předtím na několika set stránkové analýze, kterou to udělalo stejně, ale o něco pomalejc, proto jsem vybral tenhle příklad. A mezi tím, co mi to připravuje, jsem si připravil ještě jeden prompt. A to, že mě zajímá, abych to nemusel hledat v tom dokumentu, kolik bylo respondentů. Je zajímavé, že třeba i ChatGPT
lépe reaguje, z mé zkušenosti, když použijete slovo jako prosím, mohl bys, pomohl bys mi a tak dál. To mě pobavilo. Zeptám se, když už vidím všechny ty výsledky, kolik bylo respondentů, opět je vidíte, že se dívá do Ask Your PDF, že bere jenom toto a ukázal mi, že to bylo 1852 respondentů, kteří odpověděli. To je velmi, velmi jednoduchá, rychlá a efektivní možnost, jak pracovat třeba se složitýma, momentík, podívám se. Jak odstranit lidské zkreslení rozhodování, ale mnoho biznisů je mimochodem i vztahových. Záleží na tom, jak to zhráte. Samozřejmě to lidské zkreslení je spíš myšleno formou, já si myslím, já to tak vnímám, já k tomu nemám sice žádný data, ale na mě nejlíp funguje, nevím, televizní reklama, tak proč bychom se zamýšleli nad tím, že v rámci nějakého projektu budeme komunikovat na sociálních sítích. I když třeba cílová skupina je úplně jiná. Jo, ale takže já si myslím, že to může zohlednit, ale bude to záležet na tom, jaký to naučíme. Jak to naučíme, tu umělou inteligenci, jak se na to z jakého pohledu má dívat. A je určitě mnoho biznisů a mnoho případů, kdy je potřeba naopak vycházet z toho, co si člověk myslí. Určitě na tohle se taky podíváme v dalším příkladu. Tak teď tím jsme se podívali na například Ask Your PDF a propojení například s chatem GPT a analýzou třeba složitějších souborů. Když tam nahrajete víc souborů, může vám je porovnat mezi sebou, udělat z toho výstupy. Dalším je podpora projektové kanceláře v rámci projektového řízení. Můžeme k tomu využít chatu GPT, který ale není připojený na internet, nebo propojení třeba s Bardem, s Bingem, který už jsou připojený na internet. Můžeme tvořit díky tomu reporty, různé zprávy a právě už o to, jak jsem mluvil, můžu doplňovat různé trendy, rizika, plnění, jestli jsme na plánu, nejsme na plánu, kde je problém. Umí, když zadáte například chatu GPT a jiným nástrojům, když zadáte výkazy, přehledy, reporty jednotlivých lidí, tak vám z toho umí udělat výstup takový, že vám to řekne, kolik například Mendejů strávili na nějakým tím projektu. To znamená, kolik času, kolik peněz to stálo. Samozřejmě důležitou oblastí a zajímavou oblastí jsou i věci spojené s komunikací, ať je to komunikace v týmu, ať jsou to e-maily, různě přepisování zápisů ze sporad projektového týmu, překlady, což je super právě v různých multikulty týmech a organizacích, remote práci. Můžete s nástroji umělé inteligence konzultovat další kroky, náměty. To vám ušetří nejenom mnoho času, zpříjemní vám tu práci a nejste na to sami. A podíváme se na pár typů, například, jak nám umělá inteligence, v tomto případě Jasper, umí například pomoct s typy na názvy projektu. Já jsem schválně použil Jasper, a to z důvodu, že je připojený na internet. A když jsem tu stejnou úlohu dělal s chatem GPT, tak z chatu GPT vypadly zajímavé návrhy, ale tím, jak vychází z databáze, tak drtivá většina byla někde použita. Takže se nedala projít. Připravil jsem si prompt, že cílem projektu je realizace nového softwarového nástroje, který bude srovnávat ceny nemovitostí, a tak dál, bude umět řadit podle různých kritérií. Zadal jsem to do nástroje Jasper AI
A zvolil jsem klíčová slova, která by tam měla být nemovitosti, Česká republika, srovnání cen a nabídky. Zvolil jsem normální tón toho výstupu. A během pár vteřin mi to přineslo 10 různých návrhů, jak by se ten projekt mohl jmenovat. Když jsem se díval, tak byly velmi originální, což je úplně super. Například další možnost, na kterou se můžeme podívat, ale ještě předtím je důležitost těch promptů, těch otázek, na co se ptáme. Vždycky je potřeba přemýšlet o tom, jaký informace na té umělé inteligenci sdělíme. Aby to nebyly zase úplně moc citlivá data, protože úplně ne vždycky víme, kam ty data putují a kde doputují a kdo dál s ním bude pracovat. A je to přece jenom stroj, který se učí, to znamená, předcházíme i tomu, aby s těmi daty potom pracoval případně někdo další. Já znova se podívám na plochu, abych vám ukázal například opět ChatGPT, máme si nový chat, ChatGPT 4. A nejdřív si vyřadím ten plugin, který mě vedl jenom na ten výzkum, o kterém jsem hovořil. A připravil jsem si prompt právě. Prosím, představ si, že jsi projektový manažer a máš sestavit projektový tým. Jak bys postupoval? Velmi jednoduchý prompt. Odbouchneme ho a uvidíme, co nám ChatGPT, jak nám může pomoci v tomto, tak bych, základním. Dávám tenhle základní jednoduchý příklad hlavně z toho důvodu, že s ním můžete konzultovat i věci, o kterých tolik třeba nevíte, o kterých chcete získat nějakou základní povědomost. A ChatGPT postupně nám připraví návrh toho, jak, co všecko jde. Vypadá to, že zrovna nějaká silnější provoz na ChatGPT, protože standardně to trvá, jo, teď už se rozjel, takže teď už to je. Ukazuje to o identifikaci týmu, například potřebných rolí, výběr členů týmu, komunikace s týmem, vytvoření plánu pro týmovou spolupráci a tak dál, a tak dál. A to jsou věci, které jsou na jednu stranu základní, a na druhou stranu vám můžou pomoci právě v nějaké té základní orientaci v tématu. Například ChatGPT se zmínil o tom, že potřeba sestavit tým na základě různých znalostí, potřeb týmu, rolí a tak dál. A narazil jsem na software, na aplikaci s umělou inteligencí Harview, která nám může právě pomoci s výběrem lidí, když nenajdeme ty lidi třeba v interním úplně týmu, nebo když jsme ve velké firmě a potřebujeme nějaké třeba interní výběrové řízení na členy týmu, tak je to nástroj, který vyhodnocuje mnoho oblastí. Umí různé od různých videí, video assessmentu, tradičního assessmentu a tak dál, přes různé další nástroje, které vám šetří čas, ukážou vám velmi zajímavé výsledky. Například tento nástroj umí i to, že vyhodnocuje, jak komfortně nebo nekomfortně se ten člověk cítí, jak například sedí, jak gestikuluje, v jakém je rozpoložení. A vyhodnocuje mnoho a mnoho dalších aspektů.
Takže taky byl jako zajímavý nástroj. A například nám umělá inteligence může pomoci i s průběžnou motivací členů týmu. Nejenom sestavením a pomocí sestavení projektového plánu, milníků, dílčích cílů a podobně, ale dokonce k tomu umí přidat i odměny. Odměny ne ve stylu z celkového rozpočtu na projekt a odměny za úspěšné splnění projektu, ale takzvané micro awards, které nemají velkou finanční náročnost. Můžou to být návrh na lístky do divadla, do kina, na večeři, voucher do fitka a podobně, a které zase významně můžou motivovat členy toho týmu právě při plnění dílčích, menších cílů v rámci projektu, který řešíte. A samozřejmě další oblastí, které se umělá inteligence dotkne a kterou ovlivní, je zlepšený a rychlejší reportování, definování, plánování. To znamená, umělá inteligence může pomoci právě s definicí projektu, nezbytnými kroky, definování rizik, milestoneů a tak dál a tak dál. A když jsme se dívali před chvílí, jak třeba Jaspers umí, a ten Jaspers je velmi zajímavý nástroj, to není jenom o tom, že umí pomoct s definováním názvu, ale on umí dělat blogové příspěvky, umí dělat například, že se podívá na webovou stránku a navrhne 4, 3, 5, podle toho, kolik chcete, nejlepších vlastností, například nějakého produktu, programu, čehokoliv jiného, a umí dělat FAQčka a tak dále. Je to velmi zajímavý nástroj, umí generovat obrázky a tak dále, podklady pro prezentace. A když jsem mluvil o obrázcích, nástroj jako DALL-E, Jasper a další, a zase významně můžou pomoci v originalitě obrázku, jejich generování. Midjourney je taky velmi zajímavý nástroj. Adobe má také dobrý nástroj na generování obrázků. Existuje software, který umí dělat krátký videa na základě promptu, co tam má být, nemá. Když jsem to zkoušel, je to velmi zajímavý. Jsou to velmi zajímavý nástroje. Oblast virtuálních asistentů, asistentek, projektových asistentů je velmi zajímavé, když můžeme mít k sobě někoho, kdo bude vědět úplně všechno, co je obsahem projektu, který to s váma bude konzultovat, který bude připravovat pro vás mnoho věcí. Například nástroj PMoto AI je velmi zajímavý a je velmi zajímavý hlavně v tom, že je to pomocník, který pomáhá, který se ale učí a který neopakuje chyby. To znamená, když ho něco naučíte a řeknete, ne, tohle takhle my to dělat nechceme, nebudeme, tak už to příště neudělá. Pracuje na principu strojového učení, to znamená, on si pamatuje, co jste s ním řešili kdy, a má to skvělou vlastnost, že čím lépe, déle, častěji ho používáte, tak se to naučí a přizpůsobuje a pomáhá. A jak jsem říkal, pokud udělá nějakou chybu nebo nějaký postup, který nechcete, tak se naučí, příště ho neudělá. Jedna jenom takový příklad pro, jestli tady někdo z IT oblasti, tak pomoc při tvorbě softwaru a kódů. Už dneska ChatGPT a další nástroje vám umějí pomoci, například, když se ho zeptáte, představ si, že jsi programátor, zajímal by mě, jak bys vyřešil to a to, tak velmi často vám poskytne velmi dobrý, ne skvělý, ne dokonalý kód, který ale je využitelný a upravitelný. A což je cesta k tomu, jak mnohem víc lidí bude moct si tvořit svoje aplikace, svoje softwary.
A viděl jsem někde na základě pomoci chatu GPT vytvořený fan nástroj na to, jak pracovat s legem, jak pracovat, že mu řeknete, jaký máte kostičky a on vám navrhne, jaký tvary byste z toho dali sestavit. Takže i na takovéto záliby a koníčky bude čas ve světě umělé inteligence, což je super. Je to přesně o tom experimentovat. Důležitá část, která se týká všech, kteří pracují a pracujeme s lidmi, s projekty a podobně, je, jaká teda vlastně bude role. Jaká bude role projektových manažerů? Změní se? Zaniknou? Asi ne, že jo? Proč by se to mělo dít? Ale naopak ti, kteří budou využívat nejenom nástroje na bázi umělé inteligence, ale další nástroje, tak budou mít obrovskou výhodu, obrovský náskok. Ušetří strašně moc času, strašně moc úsilí, strašně moc nervů. Samozřejmě to bude klást obrovské nároky na řízení lidí, jako, což už ale klade dneska, ale ještě víc a na soft skills, na strategické myšlení, na leadership a podobně. Nesmíme se těch technologií bát. Takže ten projektový manažer nebude jenom o tom vytvoření nějakého projektu a projektového rámce a kroků a reportování. To všechno s tím všim nám umělá inteligence pomůže. To, co bude mnohem víc, tak bude o přístupu k lidem. A už jak tady jsem našel nějaký citát od Marka Lehmana z Pricewaterhouse, že umělá inteligence zatím, a já doufám, že mnohem delší čas a nebude schopná být člověkem v té podstatě lidství. A na druhou stranu nám významně může pomoci s eliminováním mnoha věcí, ať jsou to časy na schůzkách, psaní reportů, záznamů a tak dále. Schválně, kolik času tím se dostaneme otázce, kolik času dnes trávíte vy komunikací s schůzkami v rámci vašeho času? Je to 20%, 40%, 60%, 80%, 100% vašeho času? Schválně podívejme se na to, neboť samozřejmě komunikace je hrozně důležitá věc. Je důležitá nejen v týmech projektových, ale jiných, ale všude. Jak doručovat tu správnou informaci, tu správnou dobu těm správným lidem. Jak ji nemuset milionkrát opakovat. Protože není to jenom o projektových týmech. Je to o milionu dalších týmech. Reportovací, vedení, představování výsledků a tak dál, a tak dál, a tak dál. Mraky věcí nás v této oblasti potkává a setkáváme se s nima. A proto nám nástroje umělé inteligence umí pomoct a pomůžou například s plánováním schůzek, připomínáním úkolů, zápisů. A taky díky tomu nám to pomůže eliminovat prostor pro chyby, nepochopení a z toho velmi často plynoucí ohrožení projektu. A pomůže nám to eliminovat takové ty chodbové řeči a kuchyňkové řeči, kdy si někdo myslí na základě neúplně relevantních věcí. A koukám, že hlasovalo přes polovinu lidí, kteří se účastníte, takže dáme posledních zase 5 vteřin a podíváme se na výsledky. Tak, posledních 4, 3, 2, 1, tak končíme a podíváme se na výsledky. Trávíte nejvíc, píšete, necelých 30%, že trávíte 60% vašeho času komunikací a schůzkami, dále 40%, 80%, 100%. Hodně času, co? Hodně času, hodně úsilí. Hodně nervů. No a jak se můžeme podívat na to, jak eliminovat, jak si pomoci s umělou
s umělou inteligencí. Vrátíme se zpátky a podíváme se na nějaké příklady nástrojů umělé inteligence, které nám můžou pomoci při řízení projektů a pro řízení týmu. Já jsem si připravil několik různých nástrojů a několik představení, některé jsem sám natáčel pro vás a některé, které jsem našel, už natočené, které jsou určitě lepší, než bych to udělal já. Takže začneme nástroji, které tu vidíte, jako je Asana, Monday, Rike, Notion a podobně. A já si tedy vypnu hlavně mikrofon, abyste neslyšeli dvakrát a děkuju předtím za upozornění. AI-based tools for quality project management. Are you ready to listen? First on our list is ProofHub. It's an all-in-one PM and task management tool with rich features for managing teams and projects effectively. It's easy to use, cheap, and most importantly, very effective. The built-in AI allows you to forget unnecessary metrics, reporting, or notifications. Everything will be at your fingertips at any time of the day or night. If you want more personalization and customization, take a look at ClickUp. It's perfect for companies with lots of tasks. The main feature is the AI as a virtual assistant who will always prompt employees on key points. The company can also adjust it to their needs and automate, for example, the process of important notifications. Notion AI is our third favorite. Many have heard about this platform, but not all have used it, and there is a lot to look at. Its functionality includes brainstorming ideas, creating names for products or brands, and writing drafts. Not superfluous will be built-in grammar correction and spell checker functionality. Thanks to this, it significantly improves your project quality no matter what type of resources you currently use. Another popular option is Asana. Asana has advanced AI task management tools that allow users to create and edit boards, lists, and branching scenarios. Projects can also be divided into smaller tasks to make it easier to manage different aspects and navigate through all the crucial parts of a project. You can integrate Asana with Atom, an intelligent content platform with workflow constructors, timeline capabilities, calendars, and whiteboards. Moving on, there's the Rike platform on the operating table. And believe me, this service may surprise you. It uses AI 100%. For example, the AI by Rike suggests next steps for the project, assesses risks in real time, predicts the possible outcomes of decisions, creates prioritized task lists for each user, and continuously learns from all projects in which the platform has been involved. Sounds solid, right? And last on our list is Monday's service. It's a good option for agile IT teams. Besides unlimited customization possibilities, the platform offers additional plugins for automation. Toto bylo několik málo nástrojů na začátek. Všimli jste si, já jsem použil automatického překladu na Google, to znamená, ne vždycky je to úplně 100%. Na druhou stranu, pokud si pamatujete před relativně krátkou dobou, tak už je to použitelné, už je to využitelné, už to není tak, těch chyb už tam není tolik. A to, co je dalším zajímavým nástrojem, který nám může ušetřit hrozně moc času, je Fireflies AI. Ta zaznamenává, přepisuje kroky různě ze schůzek v aplikacích, jako je Zoom, Google Meet, Microsoft Team, takže není potřeba si dělat z toho zápisy. A to, co mi přijde úplně super, že v průběhu té porady vy můžete označit v tom textu, co je třeba úkol pro koho, a automaticky Fireflies vám to pošle do Asany, Trella, může to být do Monday.com, může to být do vašeho CRMka. Upozorňuje ty lidi na to, mají to přiřazené jako úkoly. A významně to urychlí
a zrychlí, zrychlí právě práci s tím. Jak vypadá Farfly, se můžeme Farfly se můžeme podívat teď. With Firefly, your team can remember everything from your meetings. Our AI assistant Fred captures, transcribes, and takes meeting notes for you. After the meeting, search, listen, share, and collaborate seamlessly. Fireflies can surface action items, important topics, and other key highlights. It'll even fill out your CRM and push notes to the apps where you already work. Need to provide feedback to teammates? Easily flag important parts of calls or leave comments at specific sections. Create shareable sound bites of the most memorable moments. Having better meetings means fewer meetings. Make your team more productive today. More productive today. A právě ve spojení s tím, co umí dál, to různé přepisování, napojení a tak dál, úkolů, jejich kontrolování, je to velmi zajímavý nástroj. O čem bych rád ještě také se zmínil, jak Fireflies zvládá češtinu, stojí to testovat. Myslel jsem si, že to bude horší. Ono totiž do toho můžete i šáhnout a upravit si to. To znamená, nejenom textově, můžete i ty záznamy hlasové s nima pracovat. To znamená, není to 100%, na druhou stranu se to i tak úplně stejně jako ostatní nástroje se strašně rychle zdokonalují. Co je zajímavý nástroj z mého pohledu je Ingest AI, digitální dvojče. Je to zajímavý nástroj v tom, že mu poskytnete všechny informace, které třeba máte, nebo třeba z článků, které jste napsali, z blogu, z videí, které se předělají do textu. A on potom odpovídá, jako byste to byl vy, s vaší znalostí, s vaším přístupem, s vaší volbou slova. Je to úplně skvělý nejen v týmech, v rámci nejen projektových týmů, ale obecně. Je to v podstatě možnost interní wiki, bych řekl, a podobně. Pomůže vám to se vyvarovat mraky opakování stejných informací, jejich hledání, protože v tomto nástroji můžete hlavně filtrovat, hledat podle klíčových slov a tak dál a tak dál. Je to nástroj, který bych vám určitě doporučil se na něj podívat a vyzkoušet ho. Vyzkoušet ho, jde napojit nejenom na jako chatbot, jde napojit i na například WhatsApp komunikaci. To znamená, je to zajímavý nástroj. A zajímavým nástrojem je také nástroj, který má zvláštní název TL-DV. Je to vlastně záznamník schůzek, který přepisuje v současnosti Meet a Zoom. A jak funguje? Jak funguje, se můžeme podívat. Má zase mnoho možností přepisování. Může dělat poznámky. Jak vidíte, já používám na to, aby to bylo lokalizované, překladač DeepL, který mám jako plugin ve stránkách. To znamená, je to další možnost, kterou stojí za to vyzkoušet. Po nástroji TLDV je nástroj Tango. Tango je nástroj, který vám může strašně moc ulehčit při nahrávání, zaznamenávání obrazovky, při různém vytváření průvodců kroku za krokem i bez mikrofonu.
Je to nástroj, který já vám ukážu, když jsem se připravoval na tento webinář, tak ho mám jako rozšíření v rámci Chromu. Je to jednoduché, zmáčknete Tango, v levém sloupci vidíte kroky, které jsou. Já jsem si řekl, ano, ukážu vám, kde na stránkách se dá najít jednoduše jedna z našich specializací. A překvapivě z důvodu tématu dnešního webináře umělá inteligence a jaké kroky jsou zajímavé. Dokonce to umí i to, že když označíte na stránkách nějakou část textovou, tak vám to také přenese. A když se dostanu tam, kam chci, jednoduše to ukončím, Tango to převede do podoby záznamu, které jsou ve dvojím, stažitelné ve dvojím provedení, nebo ve vícerým, ale hlavně ve dvojím. Můžete si to předtím, než to uložíte, si můžete některé kroky třeba odstranit, které tam nechcete. Můžete zvětšit, zmenšit pohled na obrazovku, která má být ukazována. A následně můžete vyexportovat ten váš výsledek, a to buď linkem, který potom bude interaktivní a bude přesně tak, jak jste to viděli před chvílí, anebo vyexportovat například do PDF-ka, kde uvidíte výsledek také v PDF formě, můžete si to uložit někam do vaší zase buď interní wiki na disk a podobně, sdílet to s kolegama a ten výstup potom vypadá takto. Ty tlačítka jsou interaktivní, to znamená, když potřebujete, můžete si na to rovnou kliknout, projet, je vidět, kam se dostanete, co máte volit. Tady je větší rozlišení, ale v tom předchozím kroku se dá ukázat celá obrazovka jenom s tím výřezem tohoto. Označil jsem tam jednu část v textu na stránkách, automaticky se prolinkuje na ty stránky, takže není potřeba to hledat, ale stačí na to kliknout. Opět velmi zajímavý, jednoduchý nástroj, navíc který je zdarma, pokud ho nechcete mít víc přizpůsobený. Přesně tak, ano, podobný nástroj, Scribe Ho a podobně. On těch nástrojů je víc, proto je fajn vždycky. Neskoušel jsem to lokálně, zkoušel jsem to, protože jsme to řešili právě kvůli nějakým průvodcům a informacím, ale předpokládám, že buď tento nástroj nebo další bude umět i toto. Je to pro tu situaci, kdy nechcete se mořit se screenováním obrazovek. Jo, Scribe umí vygenerovat do PDF. Mm-hmm, super. A nástroj Descript souvisí s jednou otázkou, která byla. Je to nástroj, který je velmi, velmi zajímavý v tom, že vám umí vymazávat, doplňovat, a můžete i doplňovat pracovat s videí, které jsou natočeny. Podíváme se na krátkou ukázku a potom vám k tomu ještě řeknu několik funkčností, které používám a které jsou zase velmi zajímavé. The thing I love about surfing is it never stops challenging you. It's a journey through the waves, but also through your very soul. These nuggets are made from chicken. Manatees are the Cadillac of marine mammals. Just wanted to welcome you to the team with this little video. You need to capture your screen while recording yourself? The script does that. Emulate the taste of like non-chicken nuggets. Yeah, I went too far. Okay. So, these nuggets are made from chicken, but they're made to emulate the taste of non-chicken nuggets. Dope. Oh, that's much better. Then edit all the blather out of your videos, because my time is very precious. Oh, that's fire. It's been said that manatees are the Cadillac of marine mammals.
perfecto. Can you fix the color while you're there? Make it less teal and more... Cerulean? Sure. It needs more style. It needs more clips, more gifts, more more. Replace your background with something more fun? I prefer the cold void of outer space. Let's boost that sound quality. Emulate the taste of non-chicken nuggets. Emulate the taste of non-chicken nuggets. Dope. The thing I love about surfing is it's a journey through the waves. It never stops challenging you. Well, I might have made it too gnarly. Sounds tasty. It's a real movie, Rhonda. Yeah. Opět se v rámci deskriptu jedná o zajímavý nástroj, který osobně používám. A krom toho, co tady bylo ukázáno, tak se dá i namluvit váš vlastní hlas, to vám potom umožňuje to, že například, když máte video dobře natočené nějaké nebo i jiné a nechcete ho přetáčet kvůli nějaké změně, například ve videu uvádíte 85%, nevím, našich zákazníků je spokojeno, za půl roku se to zvýší na 127%, tak nemusíte přetáčet video. Označíte si ho, tu část, a přemluvíte. Přemluví to vaším hlasem a znova se vygeneruje a máte po problému. Ušetříte tím mraky času, mraky peněz, mraky úsilí a umí to i s jazykama, umí to nejenom vymazávat ty různé slovní vycpávky, ale jednoduše upravovat. Je to velmi, velmi, velmi dobrý nástroj, který vám zase může ušetřit hodně času a je celým zdrojem informací. Další, o čem jsem chtěl se podělit, koukám, že čas nám letí, ale už se blížíme ke konci. Pro ty z vás, pro které je zdroj informací YouTube, tak je nástroj, který je i jako rozšíření Chromu, který se jmenuje Actify. A je to skvělý nástroj, který vám pomůže a ukáže, jak sumarizovat některé ta videa, ukázat, co v nich je. Zvlášť u dlouhých videí to doporučuju. Když jsem se třeba připravoval na tenhle webinář a hledal jsem různé zdroje, podklady, tak mi to velmi pomohlo, stejně jako v ostatních částech. Protože když si uvědomíme, že každou vteřinu, si musím vzít notičky, protože to si nepamatuju, každou vteřinu je na YouTube nahráno 42 videí v délce 3,5 hodiny. To je 50 000 videí každou hodinu a přes 3,6 milionu videí každý den. To je, že na YouTube každý den přibyde přes 263 000 obsahu. No a pak se v tom vyznejte, že jo? Pak se vyznejte v tom, co je dobrý, není dobrý, co vám může být přínosný. A jak můžete využít Actify pro... jak pracovat s videí. A když si propojíte velmi jednoduše na stránce 85, dostane se to k vám na YouTube. Najdete si video, já jsem si našel třeba tady to 50 skoro hodinové video. Zmáčknul jsem připravit sumář. Zvolil jsem si češtinu, můžete si vybírat z mraky jazyků. A najednou během pár okamžiků, jak vidíte, tak vidíte, o čem ten příspěvek byl, jaké byly hlavní myšlenky, hlavní závěry a podobně. To je jedna funkce. Když vás to zaujme, řeknete si, jo, to by mě zajímalo, tak nicméně nechci se dívat hodinu, tak dáme summary. A summary nám vytvoří to, že nám udělá detailní obsah i s uvedením nejenom času, ve které části toho videa to je, ale pokud kliknete na expand, tak vidíte i větší detail toho, o čem se tam mluví. Opět skvělý nástroj, pokud pracujete s mnoha videama, má
má jedno omezení. Na angličtinu funguje skvěle, na další světový na další jazyky taky, ale někdy u češtiny, pokud tam zvlášť, pokud nejsou titulky, tak vám napíše, že to nejde použít, protože tam je méně než nějaký procento textu, titulku, který jde zanalizovat. To znamená, testoval jsem to u různých videí, čím delší video, tím ty výsledky byly lepší. U těch u cizojazyčných to funguje opravdu skvěle. Můžu zase jedině doporučit, šetří to strašně moc času, ten nástroj je taky zadarmo. Je fajn si šetřit čas. Pár shrnutí tohoto povídání. Na něco jsem odpovídal v chatu, ještě se k tomu dostaneme za chvilku. Důležité je, a ten smysl tohoto webináře bylo, aby jsme se nebáli a nebojíme se používat nástroje nejenom AI, ale i ostatní. Protože oni tady budou, ať se nám to líbí nebo nelíbí. Pracujeme s nima, experimentujeme s nimi, ale vybírejme ty, které nám dokáží pomoci, protože těch nástrojů, jakých je strašně, strašně moc, tak by nás na druhou stranu zahltili a zbláznili bychom se. Sice bychom využívali milion APK a tak dál, ale ve finále by nám tu práci neušetřilo. Naopak, pojďme vybírat ty nástroje, které nám mohou prospět, které nám mohou ušetřit čas, abychom se mohli věnovat tomu, v čem je člověk prostě nejlepší. Určitě začněte používat ChatGPT, je to zajímavý se všema těma omezeníma. A přesně já souhlasím, nemá inteligentní funkce, nemá, má to obrovské omezení, ale na druhou stranu je to něco, co nám může významně pomoct. A proč například print screenovat obrazovky, když můžeme použít Tango, proč například dělat zápisy z porad přes Zoom nebo přes další nástroje, když nám to umí udělat ten systém, ještě navíc přenést úkoly do CRMK nebo do nějakých aplikací typu Trello, ClickUp, Asana, Monday. To, jak budou používané ty nástroje, záleží taky na nás, jestli bude učit naše lidi, jestli je bude motivovat. My jsme v rámci EduEffective zavedli takzvané digitální úterý. Digitální úterý znamená, že se bavíme právě o nástrojích, se kterými se kdo setkal. Začíná to nejenom nástroji, o kterých jsem třeba mluvil dneska a mnoha dalšími, ale jsou to různé klávesové zkratky a tak dál, o kterých si vždycky myslíme, že všichni přece musí umět, když je umíme my, ale ono tak není. A věnujeme se tomu, v čem nás AI nenahradí, vzdělávejme se a buďme a držme krok stepem doby, bych to tak nazval. A tento webinář byl první z plánovaných webinářů. A já bych vás chtěl poprosit o zamyšlení o tom, jak kam dál, jaké třeba oblasti vás nejvíc zajímaly, o kterých byste se chtěli dozvědět víc, a kterým bychom mohli věnovat další webináře víc do detailu. Ať je to například ChatGPT, ať je to Jasper, ať je to Ask Your PDF, ať je to Synthesia. To je to ten úvodní avatar, který je. Ten má úplně skvělý, že pro jazyk PMO to je, na to se určitě můžeme podívat. Jo, a podobně prostě deskript na přepisování, sumarizace videí, případně co by vás dalšího zajímalo, že bychom se na co bychom se podívali. A já teďka reaguju na chat, jasně, umělá inteligence, určitě je přesnější název, nějaký jako strojový učení, machine learning, deep learning a podobně. A na druhou stranu musím říct, že to, co udělalo OpenAI pro propagaci tohodle celé té části, jak strhli lavinu, tak je to skvělý. Dostalo se to k tolika 100 milionům lidí, kteří o tom přemýšlejí, mnoho z nich s tím nepokračuje samozřejmě, ale ti, kteří mají, řekl bych, hlavu otevřenější a přemýšlejí, jak těch věcí využít, těch nástrojů využít,
tak tím to pomůže a může nám to významně pomoct. Je to zavádějící, to souhlasím, Marku, je to mediální zkratka, marketingová zkratka, zní to líp. Je to něco takového, jako jsem slyšel hezký příměr, kde dneska je AI, veme si to na příkladu map. Veme si mapy tak, jak byly, pro třeba auta. Jo. Začalo to velkýma plachtovýma mapama, pak to byly menší, ale papírové. Už jsem zapomněl, jak se to jmenovalo, ne katalogy, mapy. A pak jsme se dostali k dalšímu kroku, to je GPS navigace. A poslední je samoředitelná auta a tak dále. My jsme podle mého názoru pořád, a souhlasím s autory té ankety výzkumu, že my jsme na začátku, jsme u papírových map, jsme u převodu informací z papíru do jiné technologie. A v České republice i syntetická moderátorka v rádiu, která je tvořena pomocí AI, přesně tak je to pod Seznamem. Já jsem zrovna nedávno o tom slyšel nějaký podcast, jak to chtějí dělat. Je to zajímavý. Na druhou stranu, jo, ano, Hasiko, přesně tak. Ale je to zase další z možných využití. Určitě budeme svědky mraky, ano, Radio Express. A budeme svědky strašně moc určitě slepých uliček a právních omezení. A v chatu jsme viděli otázky typu, jak je to s právníma věcma. Určitě bude strašně důležitý ta právní legislativa, která k tomu vzniká na úrovni nejenom Evropské unie a podobně, ale určitě to bude definováno, nějakým způsobem regulováno. V chatu také byl otázka s autorskými právama, s originalitou. A já jsem se díval na porovnání nástrojů, jako je Midjourney, jako je DALL-E od OpenAI a od Adobe, jsem zapomněl, a to je něco taky jako Firefly, ale teď jsem zapomněl ten název, protože ho mám na ploše. A to je věc, která, kde ty autorská práva jsou zajímavá při tvorbě obrázku, protože zatímco ChatGPT se s tím evidentně nemaže a bere, co má v databázi a z toho něco tvoří, tak například Adobe a ten jejich software, který je velmi zajímavý, jednoduchý na používání a tak bere jenom licencované věci, které on má licencované. To znamená, tam by ten problém neměl být. Jo. Přesně tak. Zajímavý nástroj na AI na vylepšenou zákaznickou podporu, který by čerpal ze stávající znalostní báze. Můžou to být i různé chatboty. Například my na stránce EduEffective máme chatbota, který je propojený s Daktelou a do kterého lejeme znalostní bázi. Samozřejmě něco funguje líp, něco hůř, učí se, ale není to umělá inteligence z pohledu toho, jak bych se měl chápat asi ten termín. Je to prostě strojový učení. Tak, podíváme se na výsledky hlasování. Moc děkuju za odpovědi. Tak, Jasper, ChatGPT, Ask for you. A děkuju za tipy do chatu. Podíváme se určitě na to, pokud byste měli zájem, budu velmi rád, pokud se dalších webinářů zúčastníte, protože jak jsem říkal, jsem obrovský fanda do těchto nástrojů, ale ne z pohledu nekritického přijímání, ale z pohledu toho, jak nám to může pomoct, jak nás to může posunout dál, jak nám to může ulehčit práci, zrychlit práci, zefektivnit práci. A protože jsem chaotický typ, jak moji kolegyně vědí a kolegové vědí, tak tyhle nástroje mi strašně moc pomáhají být víc strukturovaný a mít mnohem víc věcí pod kontrolou, což je úplně skvělý. Je samozřejmé, že platí i u umělé inteligence to, co všude, že umělá inteligence je dobrý sluha, ale velmi zlý pán. A velmi zlý pán v tom, že
nejen z těch právně etických věcí, ale i z toho, jak ty informace jsou pravdivé, jak jsou sezbírané, jak je s nima pracováno. A je proto je potřeba přemýšlet a využívat toho. A moc vám děkuju za účast. Pokud jsem se nedostal k nějakým odpovědím, podívám se a projdu si to ještě, abychom vám poslali informace o tom. Koukám, že jsem čas nedodržel, tak to je moje, tak za to se velmi, velmi omlouvám. Doufám, že se vám webinář líbil. Pokud byste chtěli, 14 dní jsme pro vás připravili možnost za 10% bonusu na programy poskytovaný EduEffektiv, kde se toho dozvíte mnohem více o detailech. Ještě jednou strašně moc vám děkuju, mějte se moc krásně a už se nebudem zabývat tím výzkumem, který jsem říkal na začátku, abych už vás nezdržoval, pošlem ho jako link se záznamem z tohoto webináře. Moc díky, strašně moc děkuju za otázky, za účasti v anketách, doufám, že vám to bylo přínosné, budu rád, když napíšete a zůstaneme v kontaktu, a to buď tady máte na mě kontakty, ať je to e-mail, ať je to na LinkedInu, budu rád, když budeme v kontaktu. Mějte se moc krásně a krásný den všem. Děkuju.